A pokud to bylo úspěšný, zvýšíme činku na 122,5 pro kuřimského reprezentanta Ladislava Přibylíka. Činka připravena. Bohužel na cíli tohoto závodníka zvýšíme činku na 132,5 pro Jana Moreho, závodníka fitness klubu Staňko. Činka připravena. Platný pokus tohoto závodníka, výborně. A my nyní naložíme rekordní 151 kg pro Dušana Šedivého. Reprezentant powerlifting, které je jižní město Chodov, se pokusí překonat národní rekord v kategorii juniorů do 74 kg. 151 kg na činku. Činka naložená, Dušan Šedivý. Tak a viděli jsme platný pokus, takže Dušan překonává národní rekord v kategorii juniorů do 74 kg. Nyní si dáme 5minutovou pauzu, opravdu pouze 5minutovou na výměnu stanoviště a zahájíme třetí disciplínu silového trojboje, zvanou pozvet. A já upozorňuji závodníky druhé skupiny, kteří ještě se nezvážili, ať tak urychleně učiní. Váží se už od 1 hodiny, takže kdo ještě nemá tuto povinnost splněnou, tak se váží tady vedle místnosti.
Poprosil bych závodníky druhé skupiny, že tady dvahu si budou moci změřit strany a rovnou nám je v průběhu pozvedu hlásit, aby jsme se potom nezdržovali. Takže závodníci druhé skupiny můžou si tady vedle změřit jak jab, tak bench v průběhu závodu, ale poprosil bych, aby tak učinili postupně a nepřekáželi soutěžícím, který budou ještě nastupovat na pozvedy. Takže čas nám vypršel, já bych poprosil rozhodčí, aby zaujali svá místa. Poprosil bych nakladače, aby naložili první. Takže
Takže já bych poprosil nakladače, aby naložili 72,5 kg pro Sáru Halasovou. Jednou bych požádal druhou skupinu, odpolední skupinu, aby si tady vedle v rohu postupně vyžila stojany a následně je tady hlásila vedle u stolku organizátorů. Takže činka je naložena, Sára Halasová 72,5 kg. Slyšíme na 90 kg pro Kristýnu Novákovou, to je Svitavy, připraví se Motová, Bartolciová, Maculová, Suchová, Uhlířová a Halasová. Naložena Kristýna Nováková, 90 kg. Takže viděli jsme úspěšný pokus této závodnice. Zvýšíme na 100 kg pro Simonu Motovou z Xtreme Areny Praha. Takže činka naložená, Simona může nastoupit, 100 kg na čince. Takže úspěšný pokus této závodnice zvýšíme na 105 pro Nikolu Bartolciovou. Dále se připraví Maculová, Suchová, Uhlířová a Halasová. Činka naložená, 105 kg. Takže pokus úspěšný. Na 110 kg pro Denisu Maculovou, to je Sokol Kutná Hora. Činka naložená, Denisa Maculová, 110 kg. Matný pokus. 110 zůstává, Tereza Suchová. Činka naložena.
pokus to byl úspěšný. Píšíme na 120 kg pro Zuzanu Uhlířovou, to je olympiazyní. Oni se připraví. Halasová, Nováková, Bakloucijová a Motlová. Činka naložena. Pokus této závodnice, takže snížíme na 77,5. Jdeme do druhých pokusů první skupiny. Tuto hmotnost si nechala naložit Sára Halasová z SK Fitness Gym Olomouc. Činka naložená. Takže pokud to bylo platný, zvýšíme na 105 kg pro Kristýnu Novákovou, Téje Svitavy, připraví se Simona Motlová, Nikol Bakloucijová, Tereza Suková a Denisa Macurová. Činka naložená, 105 kg a Kristýna Nováková. Takže bohužel na cíli této závodnice zvýšíme na 110 pro Simonu Motovou z Extreme Areny Praha. Činka připravena. 110 kg Simona Motová. Takže pokus byl úspěšný, všemi hlasy. Zvýšíme na 112,5 pro Nikol Bakloucijovou. Po ní se připraví Suková, Macurová. Činka je připravena. Takže pokus všemi třemi hlasy platný, zvýšíme na 115, což je hmotnost, kterou si nechává naložit Tereza Suková,